Fotbalisté skupiny B Šumavanu Vimperk sehráli v sobotu 10. dubna na domácím hřišti zápas proti soupeřům z Hradiště a podlehli jim 1-3. Po minulém smolném víkendu, kdy Šumavan zajížděl k derby na hřiště Sokola Stachy, kde hraje několik odchovanců vimperského Šumavanu a kde nešťastně prohrál 1-2 celkem poslušném výkonu, chtěl doma uspět proti čtvrtému týmu průběžné tabulky první B třídy skupiny B, a to mužstvu Hradiště, které je součástí města Písek. Celkem pěkné herní vystoupení Šumavanu z minulého víkendu se ale při domácí jarní premiéře zopakovat nepodařilo a prohrál s Hradištěm v poměru 1-3, kdy hosté přidali třetí branku až 90. minutě, kdy již vimperští hráli vabank a snažili se o vyrovnání. O 20. minuty vimperští prohrávali s brankou z rohového kopu. Ve 40. minutě vyrovnali zásluhou Lukáše Síse, který se pěkně trefil střelou z 20 metrů, i když nutno podotknout, že si míč hlavou do vlastní sítě srazil hostující obránce. Po přestávce chtěli domácí utkání rozhodnout v jejich prospěch a odčinit tak ztrátu bodů z minulého zápasu. Proti vimperským ovšem stál silný protivník, který naopak v 70. minutě po individuální akci jejich záložníka vstřelil vítěznou branku, kdy sám pronikl do velkého vápna a nikým neatakován rozvolnil vimperskou síť. Domácí se snažili o vyrovnání a vrhli všechny síly do ofenzívy. Vyrovnávací branku se však vstřelit již nepodařilo a soupeř si zaslouženě odvezl 3 body. V neděli 18. dubna jede Vimperk k dalšímu derby, a to do Vlachova Březí, kde se bude snažit domácí ztrátu pokusit napravit. To ovšem nebude nic jednoduchého, protože ve Vlachově Březí se jen tak body nerozdávají. Další domácí zápas pak sehrají vimperští fotbalisté v sobotu 24. dubna od 17 hodin proti soupeřům z Kestřan. Na sobotu 17. dubna je v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku připraven již 12. ročník ekorozhovorů. Česko-německé ekorozhovory tentokrát na téma 1000 let zlaté stezky budou zahájeny v 9 hodin. Dokumentární hudební film Rolling Stones Shine a Light bude promítán v úterý 20. dubna o 20 hodin. Dokumentární film Shine a Light je pohled režiséra Martina Scorseseho na největší rock'n'rollovou kapelu, na legendární Rolling Stones, kteří jsou spolu přes 45 let a stále fungují. Scorsese sestavil velice silný režijní tým z osob, z nichž mnoho obdrželo Oscary za svoji práci, a natáčel Stony Bacon Theater v New Yorku po dobu 2 dní, aby zachytil jejich syrovou sílu a přinesl divákům tento filmově hudební zážitek. Českou pohádku Dešťová víla můžete vidět ve středu 21. dubna od 17 hodin. Živly, které ovládají zemi, vzduch, oheň, země a voda, provádí pravidelnou inspekci u lidí. Za všechny živly sledujeme vodu, které lidé říkají Dešťová víla. Jde krajem převlečena za chudou ženu. Pozná, že lidé začali myslet hlavně na peníze, že se vytrácí láska a dobro. Mezi takové lidi patří i sedlák Lakota, jehož syn Ondra miluje chudou Květušku. Jejich lásku ale sedlák nerad vidí. Když se živly vrátí ke slunci, žádají tvrdé potrestání. Slunce váhá, ví, že lidi jsou lidi, a i přes chyby je má rádo. Ovšem je přehlasováno. V poslední chvíli mu ale pomůže Dešťová víla. Na čtvrtek 22. dubna je v Městském kulturním středisku ve Vimperku připravena cestopisná projekce Země ohňů a ledu fotografa a cestovatele Vladislava Hoška. Na Island a Férské ostrovy se můžete podívat od 18 hodin. Všechny reportáže dnešního vysílání jsou již vyčerpány. Děkuji vám za pozornost při jejich sledování a těším se na vás při dalším vysílání televizního studia Epigon.